Včera jsme si dali rychlý update o tom, že Uzi se vrací do kompetitivního hraní a dneska si povíme, proč tomu tak vlastně vůbec je. Ze sestavy EDG totiž vypadl Marksman Leaf. Leafova bývalá přítelkyně totiž nejspíš po společných nezhodách na veřejnost vypustila informaci, že Leaf si objednával prostitutky. V Číně je prostituce považovaná za nemorální a hlavně je tam nelegální. Tyto incidenty měly navíc probíhat v době, kdy oba dva zmínění byly společně ve vztahu. To navíc není to jediné, co na Leafa vyplavalo. Leaf měl napříč všemi sociálními sítěmi další účty, na kterých flamil svého vlastního junglera, Gigiho. A nejenže flamil svého teammatea, ale také bránil svoje vlastní jméno. Takže na kritiku jeho osoby na sociálních sítích reagoval těmito fejkovými účty a tam se prostě bránil. Celá tato situace má ještě jeden ironický a zábavný prvek. V březnu tohoto roku na svém streamu Uzi totiž nechal vzkaz Leafovi. Vzkazoval mu, že pokud se nezamiluje nebo pokud nebude ve vztahu následující 3 roky, tak bude milionář. Myšleno tak, že pokud se bude soustředit jenom na hraní League of Legends a slečny nechá na pokoji do té doby, než bude právě milionář a než bude mít úspěšnou kariéru, tak to pro něj bude úplně to nejlepší, co může udělat. Na lásku prý potom bude mít času dost. Kdyby Leaf Uzi ho poslouchal, tak za prvé by teď Uzi nehrál za EDG a za druhé by Leaf pokračoval ve velmi slibně rozjeté kariéře. Tak to má teď spoustu problémů, se kterými bude muset bojovat. A jak se na celou situaci tváříte vy? Je to poměrně bizarní případ. Souhlasíte s Uzim, že nejprve by měla přijít kariéra, nějaké to finanční zajištění a na lásku je čas až poté? Je to podle vás jeden z nejbizarnějších skandálů, nebo si pamatujete na nějaký, který vás pobavil víc? Dejte vědět do komentářů, budeme moc rádi, stejně tak za odběr a like na tomto videu a uvidíme se příště.